dnes jsme znovu zavítali na sídliště. Tentokrát na Prahu 5 a ano, hádáte správně, je to Barrandov. Toto sídliště rozhodně nepatří mezi nejstarší v Praze. Bylo postaveno v polovině 80. let a jméno převzalo po nedalekých barrandovských terasách. Výhoda této čtvrti je, že se celkem rychle tramvají dostanete do centra, takže by se klientela dnešního salonu nemusela omezovat jen na zdejší obyvatelstvo. Pojďme se tedy podívat, jak ten dnešní salon vlastně vypadá. Ahoj, vítejte u mě v salonu. Dovolte, abych vás tady trošku provedla. Takže tady je moje malinkatá recepce, kde přivítám zákazníky, domluvíme se na termínu, na práci. No a potom tady mám uskladněny barvičky, umyvadlo, materiál dole ve skříňkách. Jmenuji se Alena Šírová, je mi 52 let, jsem kadeřnice a ve volném čase nejradši čtu, hlavně filozofii, psychologii, no a věnuji se svým dětem převážně. Tady je takovej můj už letitej opotřebovaný stolek na hřebeny, na materiál. Jsou zrovna vydezinfikovaný, tak je uklidíme. Už jako malý dítě, malá holčička, vždycky jsem věděla, že chci být kadeřnicí. Ovšem, moji rodiče si to nepřáli, takže na jejich přání jsem vystudovala zemědělskou školu a až vlastně po maturitě jsem si šla za svým snem a posléze jsem si dodělala vzdělání na kadeřnici a začala jsem podnikat a dneska jsem šťastná, že tuto práci mám a že ji můžu dělat a jsem za ní hrozně vděčná. Tady jsou dvě křesla na stříhání. Mám tohleto prostředí hrozně ráda a jsem hlavně ráda, že se tady líbí zákazníkům, což se líbí a jsem za to vděčná. Každého zákazníka si nesmírně vážím. Salon Vize je můj první salon, který osobně provozuju. Provozuju na Barrandově 8 let. Tady máme pro zákazníky sezení, aby tady měli pohodlíčko, když čekají, když jim chytá barva nebo než se na ně dostane řada. Takže tady se můžou takhle krásně posadit, nabízím kávu nebo čaj a teď se těším na Tomáše. Ahoj, jsme na Praze 5, na sídlišti Barrandov a jdeme se společně podívat a najít, kde je salon Vize. Můžu mít na vás malou otázku? Ne. Ale nevíte, kde je tady salon Vize? Kadeřnický salon. Jak často chodíte ke kadeřníkovi? Jednou za 3 měsíce. Kolik jste ochotná utratit? Většinou platím 350. 350 korun za celý ten komplet. Dobrý den, můžu mít Musíme pečlivě uklízet teď v zimě, protože jedna, která se nanosí na pořádek, ale i z bezpečnostních důvodů, aby nám tady někdo neuklous a nezlomil si nohu. A sama musím pochlubit, co jsem sama vymyslela a své pomocí zrealizovala. Aby se tady uklízelo dobře a snadně a rychle, tak jsem si vymyslela takovýhle zařízení. A jak to funguje, to je tajný. Alena je vskutku kreativní žena. Uvidíme, jestli Tomáš ocení její nápady. Ale zatím nepředbíhejme a pojďme se za ním podívat, jak se mu daří v dnešní anketě. Nevíte, kde je tady salon Vize? Kadeřnický salon? Ne, vůbec to neznám tady, já jsem tu... Ne. Nejste vůbec oce? Vůbec nejsi. A můžu se zeptat třeba, jak často chodíte ke kadeřníkovi? Vidím, že máte barvený vlasy. Ke kadeřníkovi tak jednou za 2 měsíce. Jednou za 2 měsíce a chodíte barva střih? Barva střih. A kolik vás to tak stojí? Kolem 800. Nevíte, kde je tady kadeřnický salon Vize? To nevím. Tak jsou tady pořád všude vlasy, takže úklidu není nikdy dost. Alena zdá se pořádek miluje a to se bude Tomášovi líbit. A musíme to tady trošičku ještě, až přijde ten Tomáš, aby viděl, že se tady uklízí. Jak často chodíte třeba ke kadeřnici? Chodím pravidelně, Chodím pravidelně, ale teďko hlídám vnoučata. Takže tak, nemáte tak čas. Tak vypadám. Dobře, děkuju. Takhle to vypadá, když se hlídají vnoučata. Chodím jsem poměrně hodně lidí. Početně bych řekla třeba kolem
7-8 lidí za den. Já se chci zeptat, jestli víte, kde je tady kadeřnictví Vize. Nevíte? A koukám, že máte kratší vlasy, chodíte ke kadeřnici? Tam, no. Někde tady? Tady, no. Tomáše jsem si zavolala hlavně z toho důvodu, že jsem se náhodně jednou o něm kdesi dočetla a líbila se mi, jak přistupuje ke klientům, co od své práce očekává, jak prostě tu svoji práci vnímá, tak mi to přišlo blízký tomu, jak tyhle ty věci cítím i já. Nevíte, kde je tady salon Vize kadeřnictví? Nevím. Nevíte? A koukám, že mám taky delší vlasy pod čepicí. A jak často chodíte ke kadeřnice? Každý měsíc. Každý měsíc? A kolik vás to stojí? 200 pár. Ráda bych se přiučila cokoliv novýho, protože si myslím, že nejen v naší profesi, v kadeřnické profesi, ale v každé profesi se neustále učíme a Tomáš je mladý člověk, takže cokoliv. Tak. A nejen, že je Tomáš mladý, je i plný elánu. Já bych chtěl na vás malinko... To nechci být v televizi. Nebuďte, to nebude bolet. Já se chci zeptat, nevíte, kde je tady kadeřnictví Vize? Paní Alena kadeřnice? Nevíte. Vzhledem k tomu, že svoji práci dělám velmi ráda, takže se snažím ji dělat naplno a jak nejlíp umím, že bych sama sebe měla hodnotit, tak to je teda velmi těžký, ale doufám, že ji dělám dobře. Nevíte, kde je tady kadeřnictví Vize? Salon kadeřnický. Tamhle za rohem, tamhle to zelené, jak je. Aha, a vy to znáte nebo chodíte tam? Nechodím. Nevíte, kde je kadeřnictví Vize tady? Salon na stříhání. Kadeřnictví ne. Nevíte. A koukám, že máte hezky obarvený vlasy. No, děkuji. Chodíte někde tady v Čechách? Nebo? Určitě, ale ne tady na Barandově a na Vinohradech. Na Vinohradech. A kolik tak platíte? Asi 1500 za barvení střih. A střih. Uh-huh. A chodíte spolu k jednomu kadeřníkovi? Nebo máte každý? Každý. No, on má každý. Krátký. Klientela na sídlišti Barandov konkrétně si myslím, že není ochotná moc dávat peníze za kadeřnické služby. Takže myslím si, že se drží hodně při zemi. A nebo opravdu vůbec tyto služby nevyužívají a dělají si to prostě doma sami. Nevíte, kde je tady kadeřnictví Vize? Salon. Aha, já nevím, já nejsem z Prahy. Nevíte, kde je tady salon Vize? Kadeřnictví? Asi tam, to zelené. Jo. A vy to znáte, protože tam chodíte? Ne, vůbec. Ne. Dobře, tak jo, děkuji. Našli jsme to. Tak pojďte za mnou. Salon Vize, televize. A máme tu další kadeřnický salon. Já sám osobně jsem nikdy neměl příležitost s ničem takovým pracovat, tak by mě zajímalo, jak to bude vypadat a jak takový chod sama Alča zvládá. Salon zvenku na mě působí opravdu panelákovým dojmem. I ta, vlastně ten přístup a z dálky to vypadá jako kus nějakého balkónu. Doufám, že mi Tomáš bude kritizovat moji práci, protože v tom je vlastně ten smysl toho, proč jsem si ho pozvala. Salon je malej, celý zelený. Koukám, že tam jsou dvě křesla. Jeden misí box, recepce. Cinkrlátkový lustr. No ten lustr je hodně apartní, ale na druhou stranu paní Alena se snaží pozvednout ducha salonu alespoň nablízkaným doplňkem. V tom oboru ta moje silná stránka, ráda melíruju. Asi melírování. A salon Vize, nevím ten název, trošku to na mě působí jak nějaký autosalon nebo pizzerie. Ještě ta zelená, nevím. Tak jo, tady dovnitř. Prostředí tady mi lidi chválí a říkají, že se tady cítí dobře. Já si myslím, že by se tady Tomášovi mohlo líbit. Proč jsi mě zavolala do tohohle pořadu? Hrozně bych byla ráda, kdyby jsi to tady zhodnotil a viděl vlastně, jak to funguje, ten provoz, tu mojí práci. Pokud bude něco novýho, nějaká jiná kritika nebo prostě cokoliv. Super. A já budu zase moc rád, když budu vlastně vidět, jak funguje salon tohohle typu. Působí na mě takovým vyrovnaným dojmem, že už chce mít sama si ty svoje zaběhlé věci, ale zase ráda na druhou stranu vezme si nějaký rady ode mě. Chtěl bych se zaměřit na střihy, na barvy a chtěl bych ti poradit a vnést takový nějaký svěží vítr do tvý práce. Bezva, jsem všem otevřená. Tomáš na mě udělal dojem
sympatického mladého muže a profesionála. Dobrý den. Dobrý den. Já vítám. Tak jdeme si udělat dobrý, něco. Těším, já jsem Tomáš Arcev. Dobrý den. Já vám budu dneska tady nahlížet Alče pod ruce, jak vás bude barvit a stříhat a jak vlastně probíhá její každodenní rutinní práce. Tak jo, budu těšit. Já taky. Tak, paní Muchová nám sedí, Alča je připravená a já jsem zvědavej, jak tohle všechno dopadne. Budeme dělat to, co děláme vždycky, nebo máte nějaký, nebo to necháte na mě, nebo máte nějaký... Já to nechám na vás. Abych vám to ráda zkrátila víc, jestli byste s tím souhlasila. To se mi moc ne, to já jsem ne, tak původně myslela, tak nejvíc dva, jo, tak jo. Ty tři. Dobře, už nějakou změnu střihu razantnější mi nedovolíte. Podle přístupu Aleny si myslím, že bude taková ta střední kadeřnice. Nemůžu říct, že by byla úplně špatná, to určitě ne. Nebude to ani úplně nějaký velký zázrak. Co si tím myslela razantní změnu? Střihla takový kratší mekátko, protože paní Muchová je zvyklá si tu ofinku takhle zvedat nahoru. Mm-hmm. Takže abych jí tu ofinku spíš naopak teda nechala jako spadlou do čela a udělala bych jí takovýhle mekátko, takový prostřihání vzduchu. A teď tady máme souboj titánů. Máme tady názor paní Muchový a názor Alči a mě by zajímalo, jak se spolu dohodnou. Řeknu svůj názor, poradím, nastíním, co by podle mýho názoru bylo vhodný, ano. Ale ve finále s tím přání zákazníka. A to je super. Tady si myslím, že kdyby to zákaznice odsouhlasila, tak by to dopadlo katastrofálně, protože paní už je trošku staršího věku a tento typ účesu se k ní vůbec nehodí. Spíš by jí to ublížilo, než aby jí to pomohlo. A co se týče té barvičky, tak my teda jako s paní Muchovou používáme vlastně stabilně jednu barvu, ale teď jsem přemýšlela o tom, že bychom mohli trošičku to oživit brouškama, trošku to promelírovat a zbytek teda dobarvit tak, jak to paní Muchová je zvyklá. Tak s tím souhlasím. Jo. Co se týče barvy, malírování, tak s tím zákaznice souhlasila s tím mým návrhem a myslím si, že Tomáš v zásadě jako byl taky pro, nebo to na mě dělalo takový dojem. A teď přichází Tomášova chvíle. Bude mít ale na váhu na barvy, anebo bude míchat takzvaně podle oka? Kde je váha? Váha, to já mám v rukou. Pardon, takže neváží podle oka, ale tak nějak rukama. To je ta barva? To je barva, no. A to máš na celou tu hlavu? Ne. Ne, myslím jako na odrosty. To není na odrosty, to je s tím budu dělat taky proužky. Já budu ze spoda dělat v těch spodních partích tmavší proužky a nahoře pár těch světlejších a potom dobarvím ty odrosty. Okay. Dobrý. Tak jo. Co se mi nelíbí, že ona jí tam aplikuje tmavý melír s nějakou tmavší barvou. Přijde mi to tam navíc a trošku už to vlastně působí komediálně. Jak tě baví ty extravagantní věci? Baví mě extravagantní věci. Zákaznice třeba by i chtěla něco extravagantnějšího, ale bojí se té údržby. Nechce za 14 dnů přijít na dobarvení. Jako zákaznice by klidně do toho šly, ale potřebuješ teda střih, který dlouho vydrží a barva, která není vidět za 14 dní, že jako odrostla. No. Tak jo, tak na to se třeba můžeme zaměřit. Alena má zvláštní způsob melírování, neumí si rozdělovat ty sekce. No, to je ale obecně rozšířený neduch, jak jste si zatím mohli všimnout. A Tomáš je na to stejně jako navážení barev docela vysazený. Co si tam dělala první ze spoda? Tady v těch spodních partiích jsou tmavší proužky, zhruba o 2 tóny. A tady nahoře jsou světlejší. Dobře, a teď malír. A teďka dobarvím odrosty. A já bych se tě zeptal, jestli chce na záchod, kde ho tady najdu. Takže když vyjdeš takhle tamhle tím vchodem ven, tak doleva a doleva je toaleta označená. Takže najdem. Najdem. Tak, pojďte se mnou, jdeme se podívat a jdeme hledat záchod. Zabouchnu to, tak se asi už nedostaneme zpátky, protože jo. Tak. Trošku se tady bojím, ale ani tady vlastně, já nevím, kam mám jít, protože tady není nikde ukázáno, kde ten záchod je. Tady. V úklidové místnosti máme záchod, takže jsem zvědavej, co tam bude uvnitř. Tak jo. Kouká se dovnitř, tady.
Máme to i s vrtulníkem. Wow. A opakuje se nám tu stejný motiv jako uvnitř kadeřnictví, takže je super, že i lidi na záchodě můžou mít pocit, že jsou vlastně u Alči v salonu. A já se teď odpojím a mějte se hezky. Čau. Tomáš se vrací zpátky a je tak trochu kouzelník, protože se mu podařilo vrátit zpátky i přesto, že si zabouchnul dveře. Tak mě tady máte zpátky. Báli jste se, kde jsem? Nebáli jsme se. Nebáli jste se? My jsme věděli, že trefíš. Jo, tak. Jak dlouho to necháváš působit? Dneska to necháme 20 minut, protože nás trošku tlačí čas, jinak bych to nechala půl hodiny a pak ještě 10 minut. Dílka, dneska to trošku teda zkrátíme. Dělala jsem melírování jednak světlejší prameny, jednak v tom byly teda ty tmavší prameny, pak ještě dobarvování barvou, takže to bylo, vyžadovalo se to víc času, než jsem měla. Teď máme teda těch 20 minut čas. Já jsem si všimnul, že tady máš uvedený internetové stránky, takže já se na ně podívám, v jakém jsou stavu a jak hezky jsou aktualizovaný. Proč se ten salon jmenuje Vize? Tenhle ten název mě napadl jednoho večera, když jsem tak jenom seděla, tak mi to naskočilo do hlavy. A líbilo se mi to, protože je to takový zvláštní. Proč jsi zvolila tuhle barevnou kombinaci? Máš to na stránkách, na záchodě máš stejný vzor jako tady v kadeřnictví. Tak proč máš tuhle svítivě zelenou? Mně přijde ta zelená, že je svěží a že psychicky působí jako velmi dobře uklidňujícím dojmem. Jak využíváš třeba sociální sítě? Jako ke své práci? Vůbec. Ty bys právě měla mít, takže budu rád, když to do zítra uděláš. A to se bavíme třeba o facebookovém profilu? Ano. Pak ten mám? No vidíš, tam vlastně se nejedná o to, že musíš to používat jako svůj soukromý, ale můžeš si tam udělat jakoby profesní stránku přímo na salon. No, jo? Mám. Já mám taky svůj osobní a pak mám vlastně stránky na salon. Dvacet minut uplynulo velmi rychle a pomalu se blížíme do finále dnešní proměny. Já sám jsem zvědav, jak ten experiment dopadl. Zákaznice se zatím tváří klidně a Tomáš je stejně napjatý jako já. Co se týče průběhu mytí, tak mi je vlasy správně. Vypadá to, že to je příjemný zákazníkům. Mužky už mám starý a to je tady takový můj sen, že bych si měla pořídit pořádný nůžky, lepší nůžky. Střih, jeden velký zmatek, ona opravdu tam stříhala prostě, jaký to přišlo pod ruku, ty prameny, nějaký zvláštní nabírání, pak dokonce tam těma nůžkama takhle začala zajíždět, to jsem vůbec nepochopil a tím tam vlastně vznikly hrozný schody. Paní Alena se sice snaží, ale Tomáš je zastáncem systematičnosti a ta tady nejspíš opravdu chybí. Koukání úplně nebylo dobře, tam opravdu nabírala ty prameny tím kartáčem, si to tam brala jako lopatičkou písek a měla by být v tom víc důsledná. Když se to pořádně nevyfouká, tak to vlastně udělá takový chlupatý efekt. Ty její vlasy se mi nefoukaly moc dobře a myslím si teda, že to bylo z toho důvodu, že tam bylo hodně tužidla. Krásně to. Co barva? Spokojená? Dobrá, spokojená, no. A střihově? Taky. Co ty, Alčo? Jsem spokojená, že je zákaznice spokojená. Za mě bych tam nedával ty tmavý melíry. Moc to tam ani vidět není, takže tebe to zdržuje od práce a hlavně to může trošku působit podbarveným dojmem a to je prostě za mě trošku jako chyba. S tou Tomášovou výhradou nesouhlasím, protože si myslím, že ty tmavší proužky v tom celkovém výsledku vypadají prostě dobře. Při natírání těch kontur si klidně zasáhni trošku hloubš, protože to je první, co vždycky vyleze, ty kontury šedivý. Aby ta klientka, když se doma takhle učeše za 14 dní, nebyla tady šedivá. Měla jsem to možná změnit a měla jsem jí udělat jenom barvu, takže jsem to chtěla něčím zpestřit, oživit, udělat to trošku jinak. Když to zhrnu, bejt důslednější v tom rozdělování těch pramenů a při natírání a trošku tam přemýšlet u těch šedin. Ale důležitý je, že klientka je spokojená,
Ty taky, to je vždycky nejdůležitější. Nemůžu si pomoct, ale žádnou zvláštní změnu nevidím ani v barvení, ani ve střihu. No, snad jenom to, že po návštěvě salonu u paní Aleny má učesanější vlasy. No, tak mě zajímá, jak se ohodnotí sama autorka proměny. Jsem zvolila poměrně náročnou věc, tak vlastně jsem s ním byla poměrně spokojená. Já vám děkuju, že jste tady s náma dneska byla a dala jste nám možnost Alči, že mi mohla ukázat, jak pracuje. A Alčo, prosím tě, kolik by tohle stálo? Střih, barva a melír si dělala. Tak dneska by to stálo 1300 korun, ta služba kompletně. Super. Tak jo, já vám ještě jednou děkuju, mějte se hezky, ať se vám daří. Já taky děkuju, naschledanou. Tohle je nejnáročnější, co může udělat. Barví odrost, kde jsou šediny, dělá dvoubarevný melír a stříhá celou hlavu takhle hustých vlasů. Takže za mě by ta cena měla být o trošičku vyšší. Ty ceny tady vlastně na tu lokalitu mám přiměřený. Já tu kritiku tak nevnímám, protože jí věřím a jsem s ní spokojená, takže to ostatní mě celkem jde okolo mě. Bych byl rád, aby si mi ukázala vlastně vůbec, jak to tady všechno ovládáš a kde co máš poschovávaný. Dobře, jo? Takže můžeme začít tady. Tady máš recepci. Moje mini recepcička. To je jedno, jaká je, jestli je mini nebo velká, ale důležitý je, že je. Aha. A moc se mi líbí, že tady máš ty vizitky. K interiéru bych řekl, že na můj vkus je tady moc zelených barev. Já bych zvolil jednu barvu, kterou bych použil na jednu zeď a tím bych udělal ten dominantní prvek. Máš tady paragony, objednávkovej sešit, na telefon ti volaj, super. Tady máš regál na barvy, to je hezký, máš to srovnaný, prostě barevně to vypadá taky dobře a jak mi to nevadí. Ty ceny se mi zdají asi, si myslím, přiměřený na to, na tu lokalitu, kde jsme. Líbí se mi, že tam máš to rozdělený krátký, polodlouhý, dlouhý vlasy, to je hezký, akorát by ho trošku takzvaně učesal, vyškrtnout rozhodně stříhání bez mytí, aby to vůbec neměl na oči, prostě to neděláš, nenabízíš to. A ty, co máš stávající, tak je nauč na to, že to je. Je to 5 minut navíc a je to rozhodně příjemnější. Tomášovi dávám za pravdu, nicméně klientela je tady na to poměrně naučená, takže asi by bylo zapotřebí teda odnaučit. Tady máš mycí box, mi se líbí ten stupínek a jak je v něm vtipně, jsou asi v něm schované trubky, že jo? To byla vlastně nutnost, když se to tady rekonstruovalo, protože bylo zapotřebí někudy ty rozvody vést. Mě, že mám hezký mycí box praktický, že mám hezky uspořádaný barvy, že jako zázemí, kuchyňku, že tam všechno mám, co má být. Co tohle harapání? No, to je můj vozík. Je to tvůj vozík, ten už taky asi něco pamatuje, že? Ten pamatuje hodně, nicméně pořád slouží. Tohle to není špína, to je takový opotřebování. Tady ten lounge se mi líbí, já si do něj hezky sednu. Pojď se posadit ke mně. To se mi líbí, to je takový jako spací koutek tady. To se mi líbí, že to tady máš. To je vlastně tvoje čekárna? To je moje čekárna. Ten kout působí hodně sterilně a tam bych dal nějaký obraz nebo plakát s kadeřnickým motivem. Jenom třeba, co mě úplně trošku jako by asi vadilo, tak tyhle ty pláštěnky tady. Jo? Když bys tohle klidně bych přesunul do té denní místnosti. Trošku to tady je takový navíc. Neuvědomuji si, že by mi něco vyloženě vytýkal, že by tady něco bylo špatně na maličkosti, na to, že tady visí pláštěnky a že by tady viset neměly, že tady visí strojky, které by tady viset nemusely. A ty strojky, ty taky tady vypadá trošku jak pověšený myši starý. A když to celé zhrneme, co bych tě poprosil, aby si do zítra udělala? Bylo by fajn, kdyby si našla nějaký obrázek, který by si mi ukázala, že by se ti tam líbil. To by bylo fajn. Potom tady nic, ty pláštěnky, ty strojky uklidit a trošku uklidit ten stolek, jo, aby to nebylo takový ověnčený. Určitě bych chtěla i po těch malých krůčcích, ale posouvat ty věci někam dál. Rady jsou a úkoly rozdaný a my se jdeme podívat na modelku pro mě. Tak pojďte. Alena spolu s Tomášem vyrazili schánět modelku. Tak uvidíme, jak se jim bude dařit na lovu. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Můžem... Ne. Ne? Nemám. Aha. Můžu
malou otázku. My točíme jeden pořad nový o proměnách, o vlasech a hledáme modelku. Já jsem teda říct, protože to vám neprojde. Ne, dobře, tak jo. Dobrý den. Dobrý den. Malou otázku, my točíme nový pořad o proměnách a hledáme modelku, kterou bychom mohli... Na proměnu já si nedělám. Obarvit, ostříhat, tak kdybyste si teď udělala chvilku čas, bylo by to zadarmo, a to tady v salonu Alči, a jenom bychom potřebovali, byste měla chvilku čas. Budu tu proměnu dělat já a jenom po domluvě spolu se vlastně domluvíme, co budeme dělat. Obarvíme, ostříháme. Tak to nebylo zas tak náročný. No a paní nemusel Tomáš ani nějak dlouho přemlouvat. Takže vzhůru do salonu, ale ještě předtím modelku Alena s Tomášem vyspovídají. Jaké jsou vaše představy? Určitě potřebuji střih. Nepříliš teda krátký, ale střih ano, protože do práce potřebuji vlastně stáhnout ideálně do cuvíku. Nechci úplně jako extrémně razantní změnu barvy, ale jinak asi cokoliv v podstatě. Neuvažujete třeba o krátkém střihu? Měla jsem, mívala jsem krátké vlasy, ale moc mi to nevyhovuje, já jsem strašně líná na úpravy. Takže stáhnout do celíku. Přesně tak. Teď už má Tomáš dostatek vodítek, jak k vlasům dobrovolnice přistupovat a jde se na to. Jakou máte vizi? Co máte ráda za barvy, co byste si představovala a na druhou stranu, co vůbec byste nesnesla na hlavě? Tak určitě ne blond, určitě ne melír. A co ano, mám ráda v podstatě veškeré odstíny hnědé, ale ne moc s odleskama do červena, to mi nějak nevyhovuje. Má vlasy v katastrofálním stavu. Je tam půl roku stará trvalá, vlasy jsou hodně jemný a jsou tam šediny, které jsou hodně odrostlý. Takže vlastně ta nejhorší kombinace, kterou si umí kadeřník představit. O, tak to nebudeš mít vůbec snadné, Tomáši. A co na to Alena? Jak ta by se popasovala s takovýmhle úkolem? Alčo, teď se zeptám tebe, jak by si viděla ty, paní Lenku, co by byla tvoje vize, co by si udělala za barvu a střih? Ten k ní šla hnědý odstín. No a co se týče střihu, tak teda musím říct, že bych byla pro dost razantní střih, pro něco jako krátký, protože vlastně nejsou v dobrý kondici, jsou ulámaný, není jich moc. S tou barvou nesouhlasím, protože i paní Lenka sama řekla, že nemá ráda odstíny do červena a ty měděný zrzavý jsou vlastně podobný a trošku k tomu inklinujou. Tady bych zůstal u toho, aby to vypadalo co nejvíc přirozeně. Se někdy snažím o to, aby to bylo prostě vidět, aby ta změna byla výraznější a že to je vlastně zbytečný. Do čeho bych se opravdu pustil je ten střih. Jo, zkrátil bych to, aby to bylo někam k těm prostě lícním kostem. Tady mi ty vlasy vadí na těch ramenech. A zbytečně vám to jako zavírá vás to. Si myslím, že když to dáme pryč a trošku se to otevře, že budete působit i vzdušnějc a bude to takový lehčí. Máme to připravený a dáme se do toho. Souhlasíte s tím, na čem jsme se domluvili? Ruku na to. Teď by mě zajímalo, jak to budeme dělat, když nemáme tu váhu. Tak se podíváme, jestli by tady někde nějaká nebyla. No váha by byla, protože já mám svoji erární, kterou ti tady ale nenechám. Ale... Tomáš nenechává opravdu nic náhodě. A jak se zdá, tak paní Alenu zaskočil svojí pohotovostí. Váha je velice důležitá při barvení. Opakuju to pořád a budu si zatím stát. Aby to bylo přesný, ty barvy potom hezky chytají, ty odstíny jsou správný, vlasy jsou lesklý a zdravý, neníčí se tou chemií. Nejdřív podle té svý váhy, kterou máš v rukách, mi odměř 20 gramů. Já si to potom zvážím a zkontrolujeme, jak seš přesná. S tím vážením těch barev, tak má Tomáš určitě jednoznačně pravdu. Miska má 63 gramů, pokládám to na to a máš tam 16 gramů. Budu si stát za tím, aby zítra ukázala, jak s tou váhou bude pracovat. Postupovat budeme tak, že k hlavě to dáme jako barvu a na ty dílky, aby jsme šetřili, jelikož je tam trvalá a jsou ty vlasy hodně slabý, tak to uděláme jako přeliv. No a co naše dobrovolnice? Jaký z toho má pocit? Zatím nervózní nejsem, vidíme pak na výsledek. No? Řetí se to 1:1.5. To znamená, když dáme 40 gramů té barvy, kolik do toho dám oxidantu? 60. Správně. Hurá, váhu nemá, ale počítat umí dobře. Vím, že ty jsi barvila mezi ty melíry, ale bude vždycky dobrý, když budeš
tu hlavu natírat takhle do toho kříže. Ta technika toho barvení u Tomáše, to hezky rozpěšenkovaný, na každý pramen důkladně nanes tu barvu. Máme hodně jemný vlasy, takže kdybychom si nakrásně vymysleli, že chceme cokoliv, tak nemůžeme, protože prostě tady řešíme problém toho, že ty vlasy jsou potrvalý a hrozně jemný. Tomáš je velice sympatický, zdá se, že je trošičku jako extrovertní, to mi velmi vyhovuje, nemá daleko ke vtipu, takže je to pro mě taková relaxace. Co voda? Může být? Dobrý. Co jsem dělal Lenku, tak jsem i trošku okem periférně pozoroval Alenu, jestli se opravdu kouká, a musím říct, že po celou dobu mi stála za mnou jako duch a sledovala mě, ptala se mě, rozebírala to se mnou a to se mi hrozně líbilo. Tak to je dobře, Tomáši. A uvidíš, jestli nadšení paní Aleny pro to, aby se naučila nové věci, vydrží i do zítřka. Uděláme to jednoduše, že nebudeme tam vymýšlet nějaký, že jedna strana delší, jedna kratší, ale hezky to jenom trošku sestříháme, aby to bylo takový lehký. Jak stříhal Tomáš, tak tam jsem se uvědomila, že je důležitý ty jednotlivé sekce poctivě rozpěšinkovat. Jdeme na to? Jdeme na to. Hezky děláme takovou zónu. Tomášův přístup je velmi pečlivý, oproti ostříhání paní Aleny má zcela nesporně systém. Tak snad si z této ukázky Tomášovy práce paní Alena něco odnese. Střih jsem zvolil dorovna sestříhat ty vlasy jenom lehce v té spodní části, aby se ten účes stal takový nadýchanější. Já to teď vyfoukám a dostříháme to potom ještě na sucho, jo? Zatím už pár minut hodnotím tu barvu, ta se mi teda velice líbí. Střih, čekala jsem, že bude kratší, tak uvidím ještě potom dofoukání a zatím se mě teda strach úplně spadnul, takže doufám, že to bude fakt dobrý, no. Já mám rád, když se vlasy foukají hodně na lehko, moc nepoužívám pěnová tužidla a různé stylingy, protože mám rád, když v těch vlasech je lehkost. Tady potom, když máš takovýhle střih, který ti vydrží třeba, nevím, 3-4 měsíce, to je úplně ideální. Tomáš se s tím vyhrál a bylo to na tom střihu vidět. Vždycky z dálky, jo, aby se udělala spíš taková jako... Aha. Styling jsem zvolil lak se střední fixací, jenom aby se ty vlasy trošku usadily. Rozhodně bych nepoužíval žádné vosky, pasty, gely, jelikož by to ty vlasy hodně zatížilo. Já jsem hotov. Perfektní. Tak teď mi to nandejte hezky. Co si myslíte? No mně se to líbí, fakt se mi to líbí. Alčo, teď ty do mě. Tomáši, já si myslím, že se ti to perfektně povedlo. Klidně si do toho hrábni. Ne, já jsem to tady okukovala jako celou dobu, prohlížela. Uh-huh. Myslím si, že je to úžasný. Používá míň stylingových přípravků, že tomu nechává těm vlasům takovou volnost, vzdušnost, přirozenost. Hezky. Kolik byste byla ochotná za takovouhle službu zaplatit? No tak ve srovnání s tím, co znám, tak si myslím, že už jsem mohla pohybovat do 2000. Kolik by to stálo? Podle mý oceníku by to stálo 750 korun. 750 korun, tak to je sakra rozdíl. Když paní řekla 2000, že by dala za tuto práci v téhle lokalitě, tak jsem byla v šoku a nemůžu tomu uvěřit. Díky moc, mějte se hezky, naschledanou. Naschledanou. Tento střih se mi líbí a doufám, že se mi podaří se o něj starat tak, aby to vydrželo v tomto co nejdále. Ta cena ty 2000 si myslím, že byla adekvátní za tu službu. Do salonu, do kterého chodím běžně, tak řekla bych, že tam ty ceny budou trošku vyšší, než jsou tady. Barvení vlastně de facto dá se říct krátkých vlasů, protože ta paní měla velmi málo těch vlasů. Tak si myslím, že ne, že je to prostě nereálná cena. No, mě by spíš zajímalo, co to přineslo paní Aleně do budoucna. Mně se to moc líbilo a jednoznačně jsem si z toho odnesla jedno zásadní ponaučení. Ano. A to je to, že, jak to říct, v jednoduchosti je krása. I když je ta zákaznice úplně nová a chceš se třeba předvést, co dokážeš, ale když ji neznáš a nejsi si úplně jistá, v jakém stavu jsou ty vlasy, tak se drží hezky při zemi. Rutinu, to je jedna z věcí, kterou jsem si uvědomila, kterou určitě chci na tom pracovat a vlastně být pečlivější. Pečlivost je základ, tedy alespoň pro Tomáše. Ovšem dnešek ještě nekončí. Máme tu rekapitulaci úkolů na zítřejší den. Svoji váhu, aby si sehnala.
jo, protože bych byl rád, aby si pracovala s váhou. Já tě uklidním, já ji mám doma, tak no, si ji jenom přinesu. Super. Potom ty pláštěnky u toho zrcadla bych uklidil, aby to nebylo, aby to tam nebylo takový ověnčený. A třeba ten Facebook. Ty jsi zásadně byla proti. Já ti to nenutím, jenom jsem ti doporučil, že by bylo dobrý to mít. A všechny tyhle ty detaily a maličkosti ti poskládají velký celek. Děkuju moc za dnešní den. Děkuji. A budu se těšit na zítra, co mi předvedeš, jak jsi se ponaučila. Milí diváci, máme tu i něco pro vás. Ten z vás, kdo odešle správnou odpověď na otázku jako Steve pořadí, získá tenhle krásný balíček od firmy Davines. A tady je otázka. Jakých projektů se Davines účastní po celém světě? Za A. Projektů zaměřených na výstavbu rodinných domů, za B. Projektů zaměřených na udržitelnost, nebo za C. Zaměřených na nábor pracovních sil. Odpovědi posílejte na e-mail kadeřnictví@parandov.tv a už příště vám řeknu, kdo vyhrál. Dobré ráno, je tu další den a můžeme se těšit na to, zda se něco změnilo nebo všechno zůstalo při starém. Ale no, byl pro tebe včerejšek poučný? Ty Tomášovy rady jsou určitě moc užitečný a chtěla bych to s ním tady ještě dneska jednou některé věci probrat, hlavně třeba co se týče ceníku, protože to je zrovna věc, ke které ještě mám připomínky a úplně moc s Tomášem v tomhle bodě zrovna nesouhlasím. Menší střet názorů nebyl nikdy na škodu. Ahoj Tomáši. Ahoj. Něco pro tebe mám, ale moc tě nepotěším. No, jak to? Budeme diskutovat. Budeme diskutovat. No. Tak diskutovat budeme vevnitř, to si nechám u sebe. Jedna. Propadá to mně. Tak, jdem dovnitř, mám tam pro tebe něco připraveného. Alčo. Mám tady pro tebe jedno ze dvou překvapení. A to jest základní balíček, který jsem vybral společně s kadeřnickým obchodem Hair Service. Což si myslím, že do začátku by ti mohlo stačit, aby si ochutnala, vyzkoušela nějakou novou značku. A když se rozhlížím kolem, tak tě moc chválím za to, že si uklidila ten svůj kout tam, kde pracuješ u toho zrcadla. Teď se koukneme na to, co jsi mi připravila v noci. K čemu jsi dospěla? Ty jsi teda jako včera říkal, že by bylo dobrý, aby ty ceny byly, aby tam nebyl takový rozestup mezi těma cenama. Aby tam nebylo od do. Já jsem pro změny, pro inovaci, jako to já to chápu, jo, ale zrovna teda v tom ceníku. Jenomže já vím, že to takhle funguje a ty, z toho mám pocit, že spíš ty jsi jakoby, že se ti o tom nechce vůbec diskutovat. Asi zredukuju to množství těch položek. To bych byl rád, to ať to není takový jako blázenec. Dobře. Super. Tak dáme ruku na to. Ruku na to. A já mám pro tebe ještě jedno překvapení, ale to ti nebudu říkat jaký. To uvidíš až za chvíli. Aha. Tak pojď, děkuji. Jdeme. No tak, menší neschody jsou zažehnány podáním ruky. Tak Alčo, jsme tady. To je kadeřnický servis. A já mám pro tebe malé velké překvapení. Tomáši, ty teda napínáš. To by mě zajímalo, co to bude. A neprozradíš mě? Neprozradím až vevnitř. No, tak pojď dovnitř. Dobrý den. Dobrý den. Tak, Alenko, můžeš si vybrat nějaký nůžky. Jakou velikost byste asi tak? Pětky bych potřebovala, malý. No. A rovný? No, radši bych ergonomický. Takhle ty velikostně jsou v pořádku, ale ten tvar teda mi moc nesedí. Tak zkuste spíš tyhle. Aha. Ještě do ruky. Ano. Najít správné nůžky, to není vůbec jednoduchý úkol. Ty jsou lepší, ty jsou skvělý. Zkuste ještě tyhle, ty jsou teda rovní, ale... Tady taky hezky. Ale to mám pocit, že moc ne. Ne, to, ne tady ne, je vlastně ne. Dlouhá ta ruka, to mám pocit, že ti tam nesí. No, ty teda nesedí. No, tyhle ty jsou nejlepší. Já bych byl pro tyhle. Já taky. Jo? Mm-hmm. Takže Alša si vybrala ty nejdražší a budem věřit, že nejkvalitnější nůžky. Určitě. Hurá. Byla jsem strašně překvapená. A jsou nádherný ty nůžky. Těším se, až budu používat v praxi. Já moc děkuju, mám velkou radost. Nemáš zač. Já vám taky děkuju, mějte se hezky. Taky nashledanou. A my jdeme pracovat. A jdeme najít figurantku pro Alenu. Má nový nůžky, tak uvidíme, co s nima vyvede. Já už se těším na stříhání.
Dobrý den. Dobrý den. Tak dneska ne. Natáčíme nový pořad o proměnách o vlasech a hledáme modelku, která by se nechala zadarmo ostříhat o barvy. No tak to asi ne. Ne? Fakt ne. Teď, kdybyste měla čas, samozřejmě po domluvě, nebudeme vás nutit do žádných zelených barev. Ne, asi ne, děkuju. Ne? Točíme nový pořad o vlasech a hledáme modelku na proměnu barva stříh teďko zadarmo. A bude to po domluvě, jako nedělali bychom žádný jako extravagance. Uvidíte, že budete spokojená. Dobře, tak jo. A jenom pro představu, abych se mohl orientovat, kolik byste byla ochotná za nějakou službu, řekněme teda barva, střih, zaplatit? 2000 si myslím. Moje bílka vlasů, střih, barva. Dobře, 2000. 2000 strop. OK, jsme tady. Tak jo. Kariérnicí vize, majitelka Alča. Tak jo, tak jdeme na to. Prostě z hůru do nebes. Dobrovolnice zní tak z poloviny nadšeně, no, tak doufejme, že bude odcházet s úsměvem, spokojená a nadšená. Moje představa je taková, že my jsme zvolili barvičku asi podobnou, jako jsou tyhle ty odrosty, nebo ty dílky teda, ale asi bych to prosvětlila pár proužka mám slaboučkýho malíru. Stejnoměrně v těch předních partiích, tady jakoby po stranách a jako v té zadní části. Ne. Ne. Rozhodně vzadu ne. Vzadu ne. Protože by to ve výsledku vypadalo hrozně lacině, že by tam měla pruhy jak špagety navázaný po celý té hlavě. Tomáš byl v celku pro, jenom já jsem tam chtěla dát víc těch malírů i do těch zadních partií. Mě poradilo, že by lepší vypadalo, že by to bylo teda jenom v těch konturách. Já si myslím, že by slečně slušelo hodně prosvětlit ty kontury a podle toho by byl dobrý potom udělat i střih. Tuto kombinaci barevnou jsme zvolili, jelikož klientka si to přála, ale na to chtěla vyzkoušet a mě hodně zajímalo, jak se s tím popere, jelikož tuhle tu stejnou kombinaci dělala včera u své stávající klientky. Slečna má dost dlouhý ty vlasy, tak já bych dala 30 gramů. 30 gramů melíru. OK. Bych dal 40. Ale teď mi teda tady uměř 40 gram bez váhy. Hodně moc se těším na proměnu, ale mám z ní trošičku strach, protože jsem nikdy v žádném takovémhle pořadu nebyla. Ale těším se, protože jsem u holiče nebyla přes 3/4 roku. 30 gramů. Tohle je 30 gramů, já jsem chtěl 40, takže... Tak to bude 35. 29. Na to, že to váží od ruky, to není zas tak špatný výsledek. Jaký má dobrovolnice pocit z toho, že bude u její proměny i Tomáš? Jsem ráda, že je tady určitě Tomáš, ale věřila bych určitě i Alence, protože mám z ní takový dobrý pocit. Ty melíry jsou sice obtížnější, zdlouhavější. Přání té klientky bylo trošku celkovej ráz toho účesu, aby to měla prosvětlenější. Můžu jenom. Radši takhle, radši u hlavy a máš to napevno a tak si to hezky odmělíš a máš to jako pevný, jo? A pravidelný, než nějaký jako různě tam lítání. Tak, ne. Víš co? Udělej si to znova. Při nanášení barvy, tak se mi líbilo, že si vzala z mých rad rozdělování těch pramenů, protože bylo vidět, že v tom je jistá, taková klidná a ušetřila hodně času sobě i té klientce, protože udělala to rychlejc a vypadalo to tak hezky učesaně a čistě. Halo, halo, prosím vás, jak se měří míchací poměr 1:2? Díky. Tomáš si s tím vážením prostě nedá pokoj. Já s tou váhu možná nebudu vážit, ale radši telefonovat. Mi zavolej, kdybys nevěděla náhodou. To jsou teda vtípky. Jestli byly nějaké názorové neshody mezi Alenou a Tomášem, tak teď už se dočista rozplynuli. Tu barvu natíráš tam důsledně do těch, vlastně do těch, mezi ty alobaly. No, snažím se, no. Tak by to tam neudělalo fleky nebo nějaký průhlední místa, jo? Tomáš Alenu mentoruje a nespouští z ní oči. Aleno, pozor! A vidíš, že když si takhle rozděluješ po těch pramenech, máš na tím kontrolu, vypadáš jako krása inteligentní a dělá se ti to určitě líp, ne? Dělá se mi to výborně. Přeliv se mi dělal dobře, protože s tou barvou se opravdu pracuje velmi dobře.
Myslím si, že to bylo bez problému. A co dělá teda ten šampon? Hydratuje ty vlasy? Dělá hezky lesklý vlasy, vyživuje to a hlavně to nezatěžuje. Hmm. Máš to rozčesaný? Mám to rozčesaný. Co teď s tím hodláš dělat? No, tak teď budeme stříhat, ale než budeme stříhat, tak ty vlásky rozpišinkujeme, a protože budeme stříhat, nejdříve teda bych ostříhala tu zadní partii, uh-huh. bych si to tady rozpišinkovala, ostříhala bych tu zadní partii uh-huh. a potom ten předek. Ano, ty kontury. Asi takhle nějak jako postupně, aby ty prameny byly kratší, aby to navazovalo na tu zadní část. No, správně. Takže si to rozpraminkuj. Tu zadní část si ustřihni hezky dorovná, ať ty vlasy jsou jako bohatý. A na dílce se domluvte spolu, to už ti nechám. Co se týče střihu, když jsem jí řekl, ať si ty vlasy zčeše dolů a ustřihne dorovná, tak ona furt měla tendenci si ty prameny tahat k sobě. A vlastně, kdyby to takhle ustřihla, tak tím by úplně vzniknul jiný střih a každou tu stranu by měla úplně jinou. Tam je důležitý takhle rovně a hele, hezky takhle dolů a koukej. Jo? A tohle by to chtělo ještě začistit. Tady by bylo dobré, aby v tom byla více důsledná, uklidnila se a opravdu přemýšlela nad tím, co dělá. Poradím ještě jednu věc. Mm-hmm. Klidně si ní, nestříhej, když ti radím. Aha. Klidně si s ní takhle otoč, aby jsi měla tady jakoby kolem sebe volno. Ty se tady prostě mačkáš mezi tou klientkou, mezi tím zrcadlem a jsi tam takhle přikroucená. Když jsem si osvojila ten postup, tak jsem z toho byla trošku nervózní a nešlo mi to zpočátku úplně ideálně. A už jsme skoro na konci proměny. Máme tu foukání. Tak a teď se ukáže, jestli včerejší výtky ohledně stylu foukání si Alena vůbec vzala k srdci. Foukání, tam byla situace podobná, tam to bylo taky trošku problémovější. Tomáš mi poradil, že teda si mám tu hlavu rozpramínkovat a foukat opravdu po malých pramíncích. U finálního stylingu jsem jí musel několikrát zastavit, jelikož ona tak prapodivně začala kvedlat s tím fénem, což vypadá hrozně zmateně, nervózně, působí to nervozitu na tu klientku. Alenko, vlasy máš teda vyfoukaný, jo? Vlasy mám. A teď bych tě poprosil, aby si ty kontury jenom trošku odlehčila. Prostě, je to tady takový trošku těžký, oni se to odlehčí. Dobře, celkem výsledkem jsem spokojená, ale asi bych osobně zvolila o tón světlejší tu celkovou barvu. Já teda mám zvyk a tendenci teďka třeba na ty konce použít nějaký vosk nebo něco. Tak na to hodně rychle zapomenu. Já už vím. Už jsem to pochopila, že je to vlastně zbytečné. To je vlastně, bys jí to vlastně úplně zmastila. To je na nic. Já mám taková počela zrcadla, abyste si to mohla prohlídnout. Klidně si do toho sama hrájete. No. Super. Mám takovou lehčí hlavu, asi jako 150 kg. Super. Já jsem spokojená. Ještě než odejdete, tak bych se chtěl zeptat Alči na cenu. Ty tady máš ten ceník a máš tam to rozpětí. Mm-hmm. Takže mi podle toho rozpětí teda řekni, kolik by to stálo. No tak podle toho mýho ceníku teďka by ta cena se pohybovala 1300 až 1800 korun. Tak, 1300 až 1800. Kolik vy jste byla ochotná třeba u Tety nebo kdekoliv jinde za to, co jsme dneska dělali, to znamená melír, barva, střih, ten styling závěrečný zaplatit? Já myslím, že jste se trefili. Já bych dala 1500 korun. 1500 korun za tohle, jo? A teď teda přesná cena u tebe v tom rozpětí? No, to by byla tak těch 1500. Tady u tebe. Super. Tak jo, takže myslím, že jste se shodli cenově. No, no, no. Za mě to je v pořádku a doufám, že vám se to taky líbilo. Já se s vámi teda rozloučím. Děkuju moc. Co se týče financování klientky, co vlastně ona by zaplatila za tu dnešní proměnu, tak si myslím, že na to, v jaké jsme lokalitě a na to, jak pracovala Alena, tak ta cena je odpovídající. Užívej dárku od nás. Já za ně moc děkuji. Doufám, že ti budou nůžky hodně sloužit s kosmetikou, že budeš spokojená. A
že se ti bude dařit a budeš tady mít fronty celého Barrandova. No to skvělá spolupráce. Já taky děkuju. Měj se hezky. Já si ještě vezmu svoji bundu. A mně nezbývá nic jiného, než paní Aleně popřát hodně štěstí a hodně klientů do budoucna. A pozor, Aleno, neustávej v práci na salonu, ale hlavně na sobě. Tak pro dnešek se loučíme a zase příště naschledanou v pořadu Nůžky, prosím.